Důležitým krokem před vlastním laťováním střechy je její rozměření. Rozměřením po délce krokví musí být zajištěno dostatečné délkové překrytí tašek, které závisí na sklonu střechy. Stejné délkové překrytí však je požadováno i v případě napojení krytiny na různé klempířské prvky, jako je lemování střešních oken, komínů a podobně. V okapní hraně se na krajních kontralatích vyznačí od spodní hrany okapní latě vzdálenost 33 cm a šňurovačkou se nabrnká značka i na další kontralatě. Ke značkám se přiloží horní hrana druhé latě nad okapem a připevní. Vzdálenost dalších latí je dána sklonem střechy a délkou krokví a měří se vždy od horních hran latí. Ke značkám se přikládají latě a připevní se. Poslední lať pod hřebenem je vzdálena od vrcholového průsečíku kontralatí maximálně 4 cm. V našem případě je délka krokví 307 cm a sklon střechy 45 stupňů. Pro tento sklon výrobce krytiny stanovuje minimální délkové překrytí tašek 8 cm. To znamená, že maximální vzdálenost latí je 34 cm. Od délky krokví 304 cm se odečtou vzdálenosti 33 cm u okapu a 4 cm od hřebene a zbývající délka 270 cm se vydělí maximální vzdáleností 34 cm. Vyjde počet řad, který se zaokrouhlí na nejbližší vyšší celé číslo. V našem případě je to 8 řad. Následuje konečné stanovení vzdálenosti latí. Délka 270 cm se vydělí 8 řadami a vyjde vzdálenost latí 33,75 cm. Vypočtenou vzdálenost latí přeneseme z krajních kontralatí na ostatní kontralatě v ploše pomocí šňurovačky. Ke značkám se přiloží horní hrany latí a latě se připevní. Po zalaťování prvního pásu folie se pokládá další pás folie, připevňují se kontralatě, na níž se opět vyznačí vzdálenost latí 33,75 cm a připevňují se latě. Stejně se postupuje až k hřebeni. Po zalaťování celé střešní plochy se vytýčí pravý úhel na okapní lať. V tomto případě není střešní plocha ukončena štítem, proto lze v libovolném místě přibližně uprostřed délky střechy udělat na druhé lati značku, od níž se vyznačí vpravo a vlevo další značky po 90 cm. Místo kružítka se použije lať se dvěma natlučenými hřebíky. Pro lepší zvýraznění může být horní hřebík nahrazen tuškou. Prostřední spodní značka se spojí s průsečíkem obou oblouků a od značek na latích pak rozměřením a brnknutím šňůrovačkou vpravo a vlevo po 90 cm. Taková je krycí šířka tří sloupců tašek formátu 10 kusů na metr čtvereční. Posledním úkonem před pokládkou krytiny je vyplechování úžlabí. Předtím je však třeba střechu uklidit, zejména piliny, jimiž by se mohly ucpat odtoky mezi úžlabními latěmi a kontralatěmi. Spodní konce kontralatí přiléhajících k úžlabí musí mít od úžlabních kontralatí dostatečný odstup pro případný volný odtok. Na plechování jednoho úžlabí se použije hliníkový pás standard o šířce 50 cm. Pro tento typ úžlabí je třeba zahustit laťování vložením mezilatí. Pás je oboustranně lakovaný. Má podélně vylisované tři linie pro snadné tvarování úžlabí přímo na střeše. Pás se položí na latě a přizpůsobí střešním sklonům. Na spodním okraji prvního pásu se vystřihne odtoková hrana do vnitřního rohu žlabu. Každá strana pásu úžlabí se připevní ke střešním latím třemi příponkami. Následné pásy se vždy pokládají s překrytím 10 cm a tak se pokračuje až k hřebeni, kde se přebytečný plech odstřihne. Nyní si ukážeme použití profilovaného úžlabí z pozinkovaného plechu s polyesterovou povrchovou úpravou. Tento pás je velmi tuhý. Podélně je totiž vystužen esovitými prolisy a proto je možné ho pokládat na laťování bez mezilatí. Podél okrajů pásu jsou vylisovány speciální dvojité otvory pro připevnění k latím hřebíky bez použití příponek. Tyto otvory zároveň umožňují volné vyrovnání délkových změn při změnách teploty.
Na spodním okraji prvního pásu se vystřihne odtoková hrana. Pás se položí do úžlabí a připevní se klatím. Před vlastní pokládkou krytiny chráníme úžlabí, aby nedošlo k poškození povrchové úpravy. Zároveň jsou již přilepeny těsnící klínové pásy.